určitě se slyšeli o mojí knížce Sdílejte, než to zakážou. A na straně 411 se píše o tom, že začneme kampaň právě dnes, 2. září 2021, a jsme to dodrželi, jak jsme to avizovali. V 11 hodin na stage nastoupili naši podporovatelé, našich 14 kandidátů, lídrů v jednotlivých krajích. A myslím si, že to bylo velice hezké. No a oznámili jsme náš program. A to je program, který pokračuje v programu naší úspěšné vlády. No a symbolicky hned první a nejdůležitější věc jsou samozřejmě důchody. A my máme 20 a já říkám, volte 20. Protože my, když budeme ve vládě, tak průměrný měsíční důchod bude 20 tisíc. A samozřejmě ty slevy, které jsme poskytli důchodcům a mladým a studentům, chceme udržet. No a samozřejmě chceme pokračovat v investicích, chceme digitalizovat, chceme podporovat samozřejmě regiony, Ústecký region. Já budu mít pro něj speciální program, který budu propagovat. Určitě si můžete pustit na sítích naši celou tiskovou konferenci, kde se dozvíte o tom, co my nabízíme do příštího volebního období. Ten program je skutečně velice dobrý a jmenuje se de facto Až do roztrhání těla. Tak já bych vzkázal, že samozřejmě máme tady 5 politických stran, které udělali 2 uskupení proti Babišovi. Takže 5 stran, které se bály s námi setkat individuálně, tak se spojili, aby porazili Babiše. Tak nech si to každý probere, jestli to je nějaký program porazit Babiše. My máme velice dobrý program, jasný program, jediný originál program, a jsme přesvědčeni, že vás přesvědčíme, abyste nás podpořili v těch příštích volbách, do kterých zbývá 36 dní.